po sportu, DJích, drogách, alkoholu, co to ještě bylo, penězích, pracovních příležitostech, se tentokrát vydáme za tématem, který je naprosto nádherné. Já na začátek vám dám takovou hezkou otázku, takovou malinko sugestivní. Prosím vás, zvedněte ruku ti z vás, kdo jsou zamilovaní. No, řekl bych, že mnozí, víc jak polovina, jako větší část. Děkuju, to je dobrá práce, za to jsem velmi rád. Třeba se vám podaří, ještě dnes večer, během těch, nevím kolik, 8 hodin, se třeba ještě zamilovat. Naše další téma, poslední téma konference Talking Beats je téma Love is on the air. A já jsem velmi rád, že naše pozvání přijali Víťa a Nikita. Pojďte za námi, prosím, přivítejte je podleskem. Děkuju moc. Pojďte. Přátelé, tohle je slabý. Tady ten potlesk absolutně nebudeme akceptovat. Dokud nebudete tleskat jako zběslí, tak nevystoupíme na pódiu. Ještě jednou, dámy a pánové, dobrý den. Jak se bavíte? Těšíte se na nás? To by šlo. To není špatný. Dobrý den. Ty vole, to je plný. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Dobrý večer, priatelia. Tohle je moje bunda, kterou se beru do Berlína. Jen tak na úvod. Celkom sa to tu naplnilo. Keď sme to boli cez obed pozrieť, bolo tu 7 ľudí, tak som rada, že tento trend nepokračuje. Som rada, že ste prišli. Ďakujeme vám veľmi pekne za to. A ďakujeme aj Beats for Love, že nás sem pozvali ako jediný podcast. Hej, nechcem ako machrovať, ale tak v prime time to sa len tak nevidí. Je to pravda. Přátelé, já takhle vlastně nevidím vůbec nikoho a takhle vidím úplně všechny. Takže vlastně nevím, co je lepší, ale asi to nechám takhle. Jak se bavíte zatím na Beats for Love? Je to dobrý? Jo. Tak to bola dobrá slabota. Tak poďme na to. Je tady někdo, kdo má kocovinu ze včerejška? Je tady někdo, kdo má dojezd ze včerejška? Ne, to bylo asi moc na začátek. Ale a mně se líbí, že tamhle ten pán zvedne cením toho jedného odvážlivca. Má vlak zbesilej na ale dojezd. keď máš dojazdy, podľa mňa nevládzeš dvíhať ruku. Teda, čo ja o tom viem vlastne. Tak, poďme na to. Prosím vás, ešte sa chcem spýtať takú kontrolnú otázku, predsa len sme na cudzej pôde, áno. Ste tu všetci, čo nás poznáte, alebo sú tu aj nejakí nováčikovia? Tak najprv tí, ktorí nás poznáte. Dobre, tak vy ste naši, tak super, tak som pokojnejšia. Tak, no, pojďme na to. Čo jsme si dneska připravili? No, já vám to řeknu úplně upřímně. My tady tu stage zavíráme, my jsme headlineři, my jsme crème de la crème, my jsme to nejlepší. My jsme něco jako Axwell, dá se říct na hlavní stage, Lave Sondiere, tady na tom Talking Beat stage. Z toho důvodu jsme si říkali, ty lidi budou možná trošku unavený, právě dojezdy, všechny tady ty věci. Nebudeme dávat žádný sofistikovaný téma, který si budou zapisovat, budou se ho muset pamatovat. Dáme prostě něco, co je jenom pobaví. Zároveň, upřímně řečeno, to děláme zadarmo. Což nemáme úplně standardně ve zvyku, tím pádem jsme si i odmítli vlastně na to připravovat. Takže jsme jenom vyhodili výzvu na Instagram o Love Story z festivalu Beats for Love. Ale treba povedať, že mali sme k tomu aj koncept, že keby si nebol príliš úprimný, tak by sme vám povedali, že my sme Love is on the air, toto je Beats for Love a keď je to v prieniku, tak ideme vlastne zisťovať. Takým dotazníkom sme zisťovali, že či naozaj tá láska na tom festivale funguje, či sa tu dá zoznámiť alebo nedá zoznámiť, lebo niektorí ľudia na ten festival s tým zámerom chodia. Takže dá sa to povedať aj takto. Začínám se teda brutálně potit pod tou latexovou bundou, ale nehodlám vůbec ukazovat moji podprůměrně vysportovanou postavu v mém tílku, který jsem si koupil ve velikosti S, aby bylo rádoby sexy. Nicméně, zvládneme to spolu, přátelé. Nám vlastně byl zaplaven direct nejrůznějšíma love stories, takže není prostor to asi víc zdržovat a pojďme teda na to, jo? Tak si sadneme a začneme ako vždy? Začneme jako vždy, tak já jdu takhle. Ale prečo tu máme 4 pitička? By ma zaujímalo. Tak ja sa napijem, asi to musíme vypiť, vieš, to je jak pevnosť Boyard. Tak, dúfam, že v tom nebol nejaký had schovaný. Je to nealko, takže děkujeme za velké pouštění. Tak, jdeme na to. Začneme jako oficiálně, jako podcast. Ako oficiálne, ja inak nezačínam. Ready si? Počkej, ještě pro jistotu. Toto sa stane vždy. Jako nás neustále lidi podezřívají, že to intro v podcastech je vlastně nějaká autotune znělka, něco, co vytvořila AI. Chci vám ukázat, žádný vokoder to nemá nic, prostě bez efektů, naprosto čistý zpěv, jo? Dobrý, půjdeme, můžeme. Si imitoval Bohuša Matuša, alebo čo to bolo pre Boha? Poďme. Ahojte, čaute. Ja vás vítam pri úplne prvom live nahrávaní.
vášho najobľúbenejšieho podcastu, ktorý sa volá Love is on the air, presne tak, Vitex Beats for Love. Dneska tu budú príbehy o tom, ako sa zoznámiť, alebo možno aj nezoznámiť na našom obľúbenom festivale. Ja vás tu srdečne vítam, moje meno je Nikita. Dámy a pánové a všichni nebinární, krásný dobrý večer! Jo! Milujeme vás! To už bolo celkom dobré. Plánuju skočit do davu. Doufám, že nebudu smek. Dobre, takže toto bude rovno aj posledný podcast náš, tak si ho užite, prosím vás. Tak Jinak ideš se to prvý natáčí príbeh? na YouTube a máme teda aspirace na to, aby to bylo v YouTube trendech. Prosím vás, křičte na hlas, ať to pochytějí ty naše mikrofony, jo? Ano. Zkusíme to jako pro jistotu jenom 3, 2, 1, teď. Jo, no tak to je, no. Já vás milu, fantazie úplná. Vítek skoro ejakuloval. Tak poďme na to. Idem prvý príbeh? Nebylo to skoro. Tak, jdeme na první příběh, kdo čte? Ale to nám na YouTube práve neprejde, keď budeme hovoriť takéto veci. To Jo, sú nemůžeme úplne- být sprostý. No. Jak? Tak. Tak poď prvý. Já zdravím 2 úžasné podcastery a především lidi. Je vidět, že nás posluchačka nezná osobně. Chtěla bych vám přispět svým příběhem ohledně Beats for Love. Na tento festival jsem jezdila x let a miluji to. Jak jsem dnes slyšela výzvu, že aby jsme vám napsali příběh z tohoto festivalu, tak mě jeden hned napadl. Zhruba před 5 až 6 lety jsem na tomto místě byla s kamarádkami. Užívali jsme si hudbu, tančili jsme s drinkem v ruce a přidali se k nám nějací kluci. No, tak vypadali fajn a neškodně. Takže jsme se s nimi dali do řeči. Jeden z nich si ale zřejmě lupnul nějakou kouzelnou tabletku. Děkuji Akože- posluchači, že respektuje ty zásady YouTube. Jo, erektan. A najednou se začaly dít věci. Díval se na mě, stál mu penis a stále mi ukazoval, ať se dívám směrem dolů. Jako zatím podle všech indicí jsem to byl já, ale uvidíme. K tomu mi říkal do očí tyto věty. Podívej se, jak mi... Pardon, já ty příběhy, já jsem je nečetl, já to teďka poprvé, tak jsem v nich trošku v šoku, jo. Ja som ich čítala, preto som Vítkovi priradila tie horšie. Aha, děkuji. Podívej se, jak mi krásně stojí. Vidíš, jak je tvrdý? Tam si to pozvracel. Inak zvládneš to aj sám, ja možno odídem. To se mi děje z tebe. Uá. Do toho ty světla, ta hudba, ty černé velké oči. No tento moment z hlavy fakt nevymažu. Samozřejmě jsem to brala sportovně a s nadhledem. Byl totiž snad o hlavu Takže čo, menší. dali si nejaký wrestling? Ne, byl o hlavu menší. Tak snad vás tento příběh pobavil. Mějte se a užívejte. Tak ale tam není koniec. Ja neviem, či to využila alebo nevyužila. Prosím vás, veľa z tých ľudí, ktorí písali tento príbeh, sa sem dneska aj dostavili, tak není tu náhodou tá posluchačka? Ježíš, to by bylo ale perfektní, kdyby to byla, že by to dovyprávěla. Není, no. Není. Tak to. To jsi ty, to je fotograf. Jako ty jsi kluk v tom příběhu. Aha. Aj, no to hovorí každý, že to bol objektív. Prosím vás, ja chcem k tomuto príbehu povedať, že takto, ja som 5 rokov teraz bola v takom partnerskom zväzku so ženou, ale obávam sa, že keď skočím do týchto vôd, že ako keď sa toto deje, tak ja sa nezoznámim. Hlavně jakoby nechápu, kouzelná tabletka, to je prostě Viagra, ne? Když mu začal snad penis. No, nejaká taká libido. Nevím, takhle, rada vlastně pro všechny dámy, nebo i muže, konec konců, vlastně i nebinární, pokud se vám to stane na Beats for Love, je to festival o lásce, nikoho bychom tady neměli urážet, neměli bychom ho ignorovat, pokud někomu prostě stojí penis, vy zcela slušně pochválíte, řeknete, ale to je ale krásně postavený penis, toho člověka to potěší, pravděpodobně to bude muž, majitel penisu, bude polichoce, nemusíte s tím penisem přetahovat mu předkošku, nic podobného, prostě jenom řeknete, krásně ti stojí, on bude mít radost, že jste si toho všimli, ne každýho penisu se dá všimnout na první dobrou, a vlastně je to furt, Beats for Love, je to furt v zájmu lásky a v zájmu nějaký pozitivní energie. To si myslím, že je vlastně poselství toho festivalu a to bych poradil i tý posluchačce takhle jako retrospektivně. Takže prostě radíš základnú slušnosť. Základnou slušnost prostě, může se to stát, že k vám někdo přijde, řekne, podívej se, jak mi krásně stojí, vy řeknete, ano, koukám a opravdu krásně stojí, měj se hezky a dávej na sebe pozor, ať někde se nenapíchneš nebo něco. No tolik za mě, Dobre, tak já ne. jako autor penisu, teda autor, já jsem vymyslel penisy. Autor ešte nejsi, ale možno keď budeš mať druhé dieťa, budeš aj autor penisu. Vítězslav Zach, autor penisu. Ne, já jako majitel penisu si myslím, že k tomu můžu promluvit a říkám, že by se mě dotklo, kdyby ta žena utekla nebo nějak by mě urazila, a když by mě pochválila, tak by mě to ke štěstí stačilo. Dobre, myslím si, že z tohto príbehu si vytreskal, čo sa dalo. Tak idem na ďalší. Ahoj, mí nejoblíbenejší podcasteři. No pozdrav späť, ne? Jo, ahoj, zdravím tě, ahoj. Posílám mou poslední love story. Stalo se to před 10 lety. Ty kokos, to je dosť dávno, ne? 2015. Kto bol vtedy premiér? Správně počítáš, no, vůbec nevím. Ale byl to... A nebol ešte prezident Klaus? Byl to 2. nebo 3. ročník Beats for Love.
Byla jsem v Což uvozovkách... víceméně byl festival na poli, jakoby, tam bylo asi 200 lidí. Byla jsem v uvozovkách aktivním kontaktu, konec uvozovek, se svým ex, který měl poměr s dalšími 2 slečnami. Takto, ak ma trochu poznáte, viete, že ja som není fanušička aktívneho kontaktu so svojimi ex, ani pasívneho, ani žiadneho iného, ale keď malo to hovado ešte pomer s ďalšími 2 slečnami, tak to je ako celkom husté. Long story short, sme se my 3 skamarádili a ukončili to s ním. Tak toto by šlo možno. Šli sme pažit do lode, což je disko v Ostravě. To Ostraváci asi poznajú. Tam jsem poznala nynějšího partnera, Srdíčko. Tančili jsme uprostřed parketu, najednou se vytvořila cestička vedoucí ode mě k němu a naopak. Bylo to jako nějaké znamení. Celý večer jsme spolu tančili a pozývali se na drinky. A nakonec, před odchodem, si řekl o moje číslo. Musela jsem mu ho napsat asi 3krát, protože jedna z těch slečen, se kterými jsem tam byla, to mé číslo vždy smazala. Tak hlavně 10 let zpátky to bylo číslo na tu pevnou linku, že jo? Vlastně takový to meziměsto, jak se to točilo tím prstem, to kolečko, pamatuj si to. Nebo na tu telekom kartu, jak jsi musela zastrčit do té budky. Pamätám, no. A myslím si, že pred 10 rokmi už boli telefóny. Nejaké 3 desinky. No. Počkej. Jsi hezká na video. Ďakujem pekne, si veľmi zlatý. Si sa ma chcel dotknúť len na silu však. No, určitě. Netoužím po ničem jiným. V zátvorce. Už by to asi To jsem dělal poprvé v životě, jsem se dotknul Nikitiny v obličeji, přísám Bohu. On využíva, že mám zamestnané obidve ruky, inak sa bojí. Nedivím se, přítel je prostě hot. Nedá se to napsat úplně stručně. Každopádně, kdybych tehdy nešla s těma holkama zapařit, nepoznala bych mého přítele. To, že tam byl, byla náhoda i z jeho strany. Původně měl být jinde. Bydleli jsme každý v jiném městě a naše cesty se spojily tady v Ostravě, kde jsme se rozhodli i žít. Tak to je silný osud. Ne, že sa tu stretnú a rovno... Hlavně silné, že v tom příběhu vůbec není Beats for Love. Ale predstav si, že by sa stretli v Jíčíne. No. Tiež by tam zostali? Neviem, no. Naša společná cesta nás baví a v září to bude 10 let, co sme spolu. Dobre, nemachruj, to už sme počuli. Děkuji za sdílení, za to, co děláte a mějte se krásně, vykřičník. No, takhle, pointa a to, jak jsme to slíbili vlastně majitelům festivalu Beats for Love, je, že v každém příběhu bude Beats for Love nějak obsaženo a teda vlastně jenom Ostrava, nějaký klub Loď, jestli Bůh ví, jestli to ještě existuje. Existuje to ještě? Jo? Dneska večer se vidíme na lodi. Já jdem. Takže posluchačka Mám číst jména? Tady je jméno? Ne, asi ne. Tak posluchačka KK řeknu. Čau. Krátká, ale krásná love story. Jenom si projedu, jestli tam náhodou není... Jo, a ty máš čítať iba tie, kde je srdiečko a vykričník. Tie, čo sú prečiarknuté, tie nečítaš. Aha, logicky. takže KK, děkujeme, len přečteme. Posluchačka OS. Ja som inak myslela, že keď to preškrtnem, že Vítek to pochopí, že to nemá čítať, ale asi to bolo málo. Tak ale ona by to přeškrtla, no, to nebude ani ukazovat prostě. Obyčejnou tuškou ještě jako centimetrová čára, no. Posluchačka Oli, teda posluchačka OS. Ale Oli je hezký jméno. Oli. No nic, ahoj, zdravím své oblíbené podcastery a taky jediný podcast, který si platím na Hero, tak si 16 z 20. Téměř vždy jste u našich epizod chichotám, nevím, proč se smějete, vy to neplatíte. Jsou vašich epizod chichotám v MHD nebo na ulici a lidi na mě koukají jako na blázna. Chci se s vámi podělit o možná ne tak zajímavou, tak díky moc, že jsi napsala, ale pro mě velmi důležitou story týkající se Beats for Love. To jsme natýzovala teda. Tak, když jsem v období po rozchodu a maturitě nevěděla, co se sebou, začala jsem klasicky využívat Bado. Pamatujete si na Badučko, to bylo hrozný. No, na Badučko možná ano, ale na Bado asi nedala z nás. Tak Badu a Tinder. V popisku V popisku, co mám ráda, jsem měla napsáno pivo a DNB, drum and bass. V květnu 2022 jsem se tehdy mečnula s klukem, který mi poté napsal nejlepší pick-up line, kterou jsem tam dostala. Jo, Nikito, děkuji, jsme to seřadila teda po pořadě. Kolkatka to je? Možno ju mám ja. Tak tohle je absolutní trapas. Kolkatka to je, aké je číselko pri tom? Srdiečku. 7. Počkaj, tak možno mám ja. Jo, tady, pardon. No. Pardon. Takže ještě znova. V květnu 2022 jsem se tedy mečela s klukem, který mi poté napsal nejlepší pick-up line, kterou jsem tam dostala. Týkala se totiž jednoho konkrétního drum and bass tracku a zároveň byla hezky mířená na mě. Opravdu mě to okouzlilo. Pak jsme si začali psát a zjistili jsme v jedné z prvních konverzací, že máme oba koupený lístek na tehdejší ročník Beats for Love, ale nemáme tam s kým jít, jelikož se nám trochu změnily plány. Domluvili jsme se tedy, že i když se neznáme až tolik, tak půjdeme spolu. Sice jsme předtím byli párkrát venku, ale nebyla jsem si 100%
jistá, jestli dělám správně, ale dnes, když slavíme naše 4. Bíci, společně si říkám, že jsem udělala nejlépe, jak jsem mohla. Našla jsem si totiž skvělého parťáka do vztahu i na akce, protože máme velmi podobné zájmy. Beats for Love mělo velký vliv na to, kde dneska jsem a jsem za to moc vděčná. Tak to je skutočná love story. Keď musíš ísť na Tinder. Vieš, že tá trnistá cesta, musíš ísť na Tinder. Ten popis, musí ten človek na to reagovať. Musíš si byť istý, že je to človek, s ktorým chceš zdieľať stan. Prosím vás, zdieľať stan, to není len tak ako... To zdieľať stan. To je veľký krok. Je tady někdo, kdo tady bydlí ve stanu už 4. den? Vy ste blázni. Klobouk dolů, velký respekt. Ste blázni. Ty ruce radši nezvedejte už. Ale klobouk dolů, protože to, že vlastně jeden je 36 a další noc je 13, je, jakoby to je severní pól, nebo já nevím, kde to, na Sahaře to takhle funguje, nebo kde. Severní pól, ne. Na Sahaře nebo kde. Respekt teda. No, máš pravdu, je to vlastně nádherný příběh, že Tinder nefungoval, Bado nefungovalo a zafungovalo Beats for Love. A dokonca ani Badu. Badu. To ve Francii je to Badu. Jasné. Les Badu. Idem ďalej. Tých príbehov je strašne veľa, hej? Tak nemáme ako úplne vykecavačky ku každému. Pardon. Posílam naše love story. Jela som s mými kamarátkami na Stodolní si užiť páteční párty. Teraz som si trochu zaspomínala, ako sme si my išli užiť na Stodolní. Ježíš, na Stodolní, prosím vás, dneska večer se všichni sejdeme v tom klubu, který Nikita nazvala, že pódium je ve tvaru loga McDonaldu. Když jsi tam přišel, tak to byl takový jakoby horší Tetris. A jmenuje se ten klub Hell? Hell? No, Hell. Tak to doporučuju. Tam se dneska potkáme, to je fantastické. Prosím vás, tam sa dostáva najprv za peniaze, v pokročilejších hodinách aj zadarmo takzvaná očná masáž. Dobre, nechám to ako pri tomto slovnom spojení. Tuto kolega v prvom rade s nami naposledy bol. Odporúčaš očnú masáž? 100%, tak to je výborná referencia. Nebudem hovoriť viac, ale veľmi rýchlo to pochopíte, o čo ide. Jinak ten kolega, to snad můžu jakoby prozradit, vlastně preferuje muže ve svém životě, takže oční masáž ho dost překvapila a dost ho naučila. No to je jedno. Každopádně je takový strip klub, kde vlastně za 100 korun člověk zažije to, co v Praze za 10 000. Takže tam se dneska potkáme. A jinak na té Stodolní, včera jsem to zrovna někomu vyprávěl, že když jsem tady byl loni, to nebyly Beats, ale to bylo něco jiného. A šel jsem na Stodolní. Tak asi len Colorsy, ne? Ne, ale to byla možná nějaká naše podcast nebo něco, tak jsem tam měl normálně, tam vlastně personál jednoho podniku, kde dělali kebaby, pravděpodobně jako požil nějakou látku, nechci to tady říkat kvůli tomu YouTube, ale normálně takhle zabalenou tortilu, takhle rychle, jako jsem ještě nikdy neměl. To je pravda, to si pamätám tiež. To bylo neskutečný. Tam boli asi nejaké dojazdy ďalší deň. V ten večer nás revizor vyhodil z tramvaje a my zústali na zastávce Ostrava Svinov. Domluvili sme našeho kamaráda, ať pro nás přijede a odveze nás. A šli sme čekat pod Svinov. Ja ze všech holek nejvíc opilá zahlédla kluka, který seděl opodál. Poprosila jsem holky, ať mi zajdou pro Instagram. Byla jsem ráda, že sotva chodím. Ale ako, to sa mi zdá ako kreatívne, že páči sa mi ten človek, ale som tak najebaná, že nezvládnem za ním ani docupkať, pošleš kamarátky. No důležitý, že umíš delegovat. Ale že ho videla vôbec, vieš, lebo keď som v takom stave, tak ja už ako bojujem o život. Mne už ako nejde o Instagramy. No ale sú lidi, kteří mají furt radar i pod veľkým vlivem a mají radar na kluky, no, to se mi líbí. Pokračujem. Ten kluk im dal pouze své telefónní číslo. Ja milujem inak, jak to Gen Z prevrátilo, že kedysi bol Instagram také ako, že no dobre, tak ako naťukám si ťa na tom Instagrame, že chceš telefónne číslo a dneska, ježiš, telefónne číslo, vieš, nikto nikomu nevolá, všetci sa hambia, tak to bolo asi sklamanie. Dál jsem neřešila. Uložila jsem si ho pouze jako Svinov. To je hezký. To by mě potěšilo. To by som chcela, no. Kdo tě volá Svinov, to neřeš. Na druhý den s obrovskou kocovinou jsem se odvázala mu napsat. Ahoj, moje kamarádky za tebou... Ahoj Svinové, jak je? Ahoj, moje kamarádky za tebou zašli, jestli si pamatuješ. Měsíc se neozval. Po 2 týždňoch by bol Svinov normálne zablokovaný. Hodila jsem to za hlavu a nějak na něj zapomněla. Po měsíci mi napsal. Promile? Nebo co napsal? Ahoj, prosím ťa. Co je? Toto keby mi po mesiaci niekto napísal. Promiň, neměl jsem moc časík. Klasický Svinov. Ako mesiac sa neozve a potom povie slovo časík. Tak to by išiel druhýkrát do bloku. Neodepsala jsem mu. Super, tak to bude dobrá love story, teším sa. Co ja budu mít přece z takového kluka? Však áno. Tak pôjdete ako na kávu a on, kávu s mliečkom vás poprosím, vieš? A už normálne sa za ňoho hambíš. Ale tohle víš, že to píšou mladí lidi, kteří mají prostě hromadu času. Jako tohle člověk 30 plus prostě neudělá. Jakože měsíc čekat na odpověď, pak ještě hrát na nedostupnou. Neodepsala jsem mu, co ja budu mít přece z takového kluka. Po pár hodinách vidím na Snapu,
Inak ja nechcem byť ako babiniky, ale ty vieš, čo je Snap? Snapchat, samozřejmě vím. Aha, Snapchat, dobre, tak to je skratka, OK, už som v obraze. Ty jsi to nevěděla? Prosím vás, na toto zabudnime, idem ďalej. Že si Mňa to rozhodilo. Po pár hodinách vidím na Snapu, to je akože Snapchat, keby niekto nevedel, že si mne chce pridať kontakt Svinov. Ale ja už by som si ho premenovala na Časík aspoň. No. Nebo aspoň Ostrava Svinov. No. Přijmula jsem mu to a neřešila. První zpráva, co mi od něj přišla, byla, že já se zase bojím, že to bude nějaká zdrobnělinka. Kolik bys typla téhle holce? A poslal mi fotku nějaké holky, no později jsem zjistila, že to byla holka, která mu lhala o svém věku a byl z toho fakt dotčený, že to neznámé holce musel poslat a vyspovídat se. Tento týpek normálně urobil, že všetky chyby v zoznamovaní. Poprvé si tady v tom příběhu myslím, že si zaslouží označení Svinov. On urobil všetky chyby. No sme spolu 2,5 roku a je to ten nejlepší partner, co se mohla mít. To droplo rychle. Oni spolu chodí. Ale tak ľudia sa tu snažia. Chodia do barov, chodia na volejbal hrať. Ja Takhle som se tam balej obnažená. holky, to si děláte prdel ze Ja mě. som tam obnažená v plavkách. Já kupoval kitky večeře. Normálne vyprsujem tie svoje jednotky horko ťažko, že normálne chrbtica sa mi láme. A tuto týpek zbalí babu na 3 nezmysly po sebe. Na Časík a na to, že ho zhodnoť mi cizí holku? Ja neviem, no. Tak to je bizár. Zapomněla jsem říct, že na tom Svinově já byla opilá teda, ale můj přítel taky nebyl úplně v nejlepším stavu. Srdíčko. No. No on nebyl podle mě v nejlepším stave ani potom, ale ako, ak toto funguje, tak som v riti. Skandál. Jdeme dál. Nazdárek. Chci se s vámi podělit o můj životní příběh z Beats for Love. Jako každý rok se zúčastňuji božího festivalu Beats for Love. 3 roky zpět jsem jel z Pardubic na festiák, kde jsme se měli sejít s naší bandou, kámoši z Ostravy. Byl jsem natěšený, že si to užiji. Co tě pobavilo, Vítek? Ne, pardon. Jako každý rok, ale bylo to úplně něco jiného, něco, co mi změnilo život. Těším se. Ostrava Svinov. Vše probíhalo tak, jak to na festivalu má být, ale čím větší parta, tím víc nových známých tváří. Seznámili jsme se s jednou holčinou, padli jsme si do oka, rozuměli jsme si. V podstatě jsme celý festival strávili spolu. Bylo to fajn, byla úžasná hudba, bomba atmosféra, ale bál jsem se, jak se festival blížil ke konci, takže vše vyšumí. Jak se říká, co člověk zažije ve Vegas, zůstává ve Vegas. Já vím, ale tohle je Ostrava. Jo, to je trochu mimo to prirovnanie, ale chápeme sa. No. Bohužel Beats for Love skončil a všichni jsme se museli vrátit do reality, jenže já nechtěl. Pořád jsem myslel na tu úžasnou, vtipnou a krásnou holčinu. Ale tak mohli sa spojiť na Snapu, ne? Pořád jsem myslel na ty její... To moc. Myslel jsem na ní... Ne, povedz, tak nejak to opíš, aby to prešlo na YouTube. Myslel jsem na to, jak moc jí Pán Bůh obdařil. Myslel jsem na to, jak mi s ní bylo krásně. 2 dny po bícech jsme se sešli všichni moji kamarádi na pivu. Pořád jsem musel myslet na tu holčinu. No a jeden kamarád mi řekl, napiš jí a uvidíš, na čem jsi. Počkaj, ja som tomu nerozumela. Ešte raz. Napiš jí a uvidíš, na čem jsi. To je takový starší kámoš. To je vlastně fotr jednoho z kamarádů. Tak, to skoro znelo ako skřet z Pána prstenu, ale pokračuj. No, tak za 2 dny jsme šli na rande, kde jsem poznal jejího skvělého syna. No a? Čo si sa tak zatváril? To je ako čo? Ľudia majú deti, ty máš deti. Ale já jsem nadechnul. Syna. Vše probíhalo podle mých představ. Po pár měsících jsem se přestěhoval do Ostravy. Po roce jsem mi požádal o ruku. A teď v polovině července čekáme zdravou, krásnou holčičku. Gratulujeme! Dobré. To je nádherný. Ježíš, to je krásný. Festival Beats for Love mi změnil život o 180 stupňů a to k lepšímu. Správná influencerka vždycky říká, že něco mi změnilo život o 360 stupňů. Vždycky říkají ty influencerky. Což je blbost, jo? To je vlastně, to se vrátíš tam, kde seš. No to je jedno. K lepšímu PS a vzkazuje, že je pěkně nasraná, že tyto bíci musí sedět doma. Tak ale zase chápeme. Bola jedna influencerka, tuto aj na B4L, ale bola v 7. mesiaci, tak tiež dostala celkom
No, ta sedět doma nemusela, ale možná by se jí to vyplatilo víc, kdyby si seděla doma. Možno by bola. My máme inak na Slovensku jednu takú influencerku, ktorá hovorila, že jej to zmenilo život o 365 stupňov. Vieš, Každý den jeden stupeň. Ona si to povedala s dňami v roku, ale tak nevadí, aspoň nejaké číslo. Vy máte hlavně na Slovensku festival Rubikon, kam jsem si koupil lístek a těším se na Kanye Westa, který přijede na Pšenici, Nezoranu. No, tak vám treba všetkým. Tak. Jak? Idem ďalej. Ano. Přeji hezký den a posílám menší love story. No menší, tak mám to tu cez pol strany, no. Před 13 lety jsem poznala jednoho kluka, který bydlel ode mne 100 kilometrů, já z Ostravy a on ze Sudkova. Mne bylo 13 let. Počkej, to nie je nějaký príbeh s Bohušom Matušom? Co počkej? No přelouskej si, to jako není nějaký nelegální, přelouskej si to nejdřív. No tak, ale tak spoznali sa, tak Spoznali spoznať sa ako... To se může. Môžu. No uvidíme, čo tam bude ďalej. Mne bylo 13 let a jemu už 17 let. I přesto sme spolu začali chodiť a byl to vztah na dálku, kdy sme sa potkávali jednou za 14 dní na víkendy. O intimnom kontakte tam není nič, takže je to v rámci zákona zatiaľ. Mohli spolu, vieš, držať sa za ruky, bosk na čelo. Taká kresťanská láska, ako keby. Jakoby bosk kamkoliv, kromě intimních... Ne, kamkoliv, na čelo. Partí, kromě intimních partí, kamkoliv můžeš se líbat ve 13. Ak môžeš, no. Ale neviem, či zo 17 Nebo jako ročný. bosk taky můžeš, třeba bosk na penis můžeš dát. To není ještě orální sex. Ne, to už bosk na penis nemôžeš dať. No tak v tom případě... Tak uvidíme, keď tvoja dcéra bude mať 13, či povie, že môže dať niekomu bosk na penis. Takhle, moje dcera, Tak když to bude uvidíme 30, nebude dávat bosky nikam. O to se postarám. Stretneme sa tu za 11 rokov a môžeme sa opýtať túto otázku. Tak, takže bosk na penis, áno, 14 dní na víkendy. Ale později jsem odjela na dovolenou do Itálie s rodinou. Ale nevlastní sestra mě stáhla se seznámit s Itálií. Byla to moje voľba. Počkej, kolik jí bylo furt 13? Ťažko povedať, ako úplne tu nemám tú timeline, no ale tak Co predpokladám, to je že... za ženskou, že stáne 13-letý dítě, aby se seznámila s Italama? No tak nevlastná sestra. No. Vieš, medzi nevlastnými súrodencami existujú, ako vznikajú rôzne vzťahy, lebo ty môžeš byť ako keby nasratý na toho človeka, ktorý si urobil tú druhú rodinu, vieš, tak možno sa chceš akože pomstiť cez tú ich ako novú dceru. Aha, To sa zajímavý. tiež ako deje, ja tomu nefandím, ale proste deje sa to. Takže seznámila se s Itálií, byla to moje voľba a neuměla jsem říct ne. Tak to ja keď som mala 13 a niekto by ma zobral za Itálmi, tiež by som asi neuměla říct ne. Prostě to je taký vek. A když jsem se vrátila, bodka, s přítelem sme sa rozešli, bodka. To už asi potom písala na Telegrafe, alebo neviem, prečo je tu takto po jednej vete. Pak sme sa dlouhá léta nebavili a nevěděli sme o sobě. Ale díky tomu, že ja byla z Ostravy a je tady festival BFL, tak sme sa každý rok setkávali. V loni na BFL mě představil jeho přátelům jako matku jeho dětí. Prosím vás, ja už dúfam, že si mala aspoň 16. Ne? Taky doufám. Alebo aspoň 19. To je také moje zbožné prianie. Ale jakoby představit někoho jako matku jeho dětí, když žádný děti nemá, je zvláštní, ne? No ako budúca asi. Jo, takhle, no tak tam chybilo asi slovíčko teda. Asi chýbala, no, tak vravím ti, že ona Jako to... je to divný, jako, že v 16 někoho říkáš, jako, tak koukejte, tak tohle je matka mých Ja dětí. ti vravím, že ona to už faxovala, alebo neviem, jak to písala, proste vypadávajú tu slova. I když sme spolu nebyli pár a každý sme měli životy niekde inde a nikoho ani nenapadlo, že by sme spolu jednoho dne mohli znovu byť pár, letos ale jedeme na bíci jako pár. Ty krátké vety, to úplně mení kontext. Je to asi 4 měsíce zpátky, kdy jsem mu jednou nadhodila, jestli nechce přijet na návštěvu. Neváhal ani chvíľku a přijel hnedka. V tu chvíli to bylo osudové, ale ona stále hovorí, že jak to bylo osudové, ale že ona robila všetky kroky preto, aby sa to stalo. Tak ako... Nečudujem sa. Neváhal ani chvíľku a přijel hnedka. V tu chvíľu to bolo osudové, áno, to sme už počuli, karma. A my sa začali vídať častěji. Na konci července se za mnou stěhuje do Ostravy. Prosím vás, vy ste normálne jak horská dráha. Tak z jako- minus 100 na 800. Jako bylo by divný, kdyby matka jeho dětí nebydlela s ním. Tak ale proste 13, potom sa dlouhé roky nevideli, potom Italové, potom matka jeho detí, potom sa zase nevideli, potom sa zrazu sťahuje. To má strašné dropy toto. A hlavne je stejne bláznivý jako ja a souhlasí s každým mojím hloupým nápadem. Potvrdzujem. Ať už to je neplánovaná dovolená u moře, nebo výstup na Lisou, tak je ve všem se mnou. A ja Dokonce jednou jsem mu navrhla, že se budeme seznámit s Italama. Souhlasil. Představil mě jako matku jeho dětí. Na to už jsem zvyklá. A ja věřím, že po všem špatném, co mě potkalo, je pro mě právě on ten pravý. Osudový.
Museli sme oba počkať 13 let, aby sme sa zase dali dokupy a zistili, že k sobě patříme. Emotikon srdíčka. Takže aspoň 26 je už je. Tak to som si Takže odtekla. už pusa na penis už může být. Tak to. Už by som sa divila, no to je jedno. Kdyby byla jenom pusa na penis. Neviem to rozvádzať. I když vím, že je strašne malá šance, aby byl přečtený náš příběh, no vidíš, jak si taká odvážna, robíš kroky, tak ti to zase vyšlo. On tímhle byl překvapený, jak moc mi na něm záleží a jak si vážím toho, že se stěhuje tolik kilometrů, jenom aby mohl být po mém boku. Tak budeme stát na love stage a poslouchat jiné příběhy. Ale i tak bych chtěla říct, že je doslova moje první a zároveň poslední láska. A už nedovolím, aby som o nej znovu prišla. Miluji ho a doufám, že je to vzájemné a překonáme všechno. Srdíčko. Takže vy ste tu vylišiaci niekde, však? Vy jste tady. Hambíte sa? Hambia sa. Pojďte se ukázat, ne? Neuděláme takový jako neanonymní stories? Máme tu 4 poháre, môžete sa aj napiť. Dobre, nechcete. Nie, dobrý príbeh. Ne, brutální, jakože po 13 letech se zpátky dá někdo k sobě dohromady, to je hustý. Úplně v jiný etapě ten životní. Koncept, prvá a posledná láska, jak to rozprávaš prostě po tých 50 rokoch. Tento chalan je moja prvá láska. A tie babičky, a kedy ste sa zoznámili, koľko si mala rokov ona? 13. No ale první a poslední láska je hustý. No, tak to je skvělý. Tak jdeme dál. Tak, já jsem nějak úplně promočenej. No to je jedno, to nikoho nezajímá. Promočenej, ne pomočenej. Nazdárek, je to byly Pardubice, tak je tady. Posluchačka LD. Počkej, a není to preškrknuté, hej? Je tohle přeškrt nebo ne? Ne, není. A co to je? Není, je tam srdiečko a vykričník, takže to můžeš. Takže to ještě poznám. Příběh, který začíná číslem 7. Narodila jsem se 27.7.1986. Číslo 7... To bude náročný. Číslo 7 mě provází celý život, i když jsem si toho dlouho nevšímala. Po 7letém vztahu, který skončil, když jsem zatoužila po dítěti, jsem zůstala sama. Rok jsem se léčila ze zlomeného srdce a odletěla na Bali, kde jsem se znovu napojila na sebe, přírodu a své nitro. Pozor, ja chcem povedať takú zaujímavosť. Existuje, že vraj taká Bali kliatba, majú to niekde v nejakej Bali mytológii, že majú také 3 mytologické postavy, boli to 2 ženy a 1 muž a boli tak ako v trojke, že každý chcel niekoho iného a tá jedna čarodejka zostala sama a hovorí sa, že keď pár alebo jeden z páru, vieš, ide na Bali, tak sa do roka rozídu tí ľudia. Nechcem nič hovoriť, ale Katarína bola v marci na Bali, no, tak neviem, či to súvisí. Zajímavý. Jako plně to souvisí s něčím jiným, ale na to o tom ještě nejsi připravená mluvit, takže poslouchejte náš podcast do budoucna, určitě se to dozvíte. Rok jsem se léčila ze zlomeného srdce, odletěla na Bali, kdy jsem se znovu napojila na sebe, mě teďka úplně svrbí huba vám to říct, ale nemůžu. Znovu napojila na sebe, přírodu a své nitro. Po návratu ve 37 letech jsem si poprvé vědomě řekla, jaký muž do mého života smí vstoupit. Po 47 minutách poté jsem na ranči potkala jeho Štěpána. Doufám, že se příjmení jmenoval 7. V 7 ráno mi nabídl vodku. Já ho... 7%. Doufám, že 47. Já ho spontánně pozvala na Beats 7 Love. Jsem věděla, že tento vtípek dáš. No, to bylo laciný. Po 7 dnech na hlavní stage v 7 ráno řekl, já to si vymýšlím, po 2 dnech na hlavní stage mi řekl, buď tě zabiju, nebo si tě vezmu. Dobre, super. Tak vyťahuj kudličku. Tak to je také celkom, ako nemáš na výber, ne? Jakoby tady ty stories jsou jako vlastně výborná inspirace, jak nedělat pick-up liny. Takže buď tě zabiju, nebo si tě vezmu, můžeš si vybrat. Aspoň, že dal na výběr. Moc gentlemanské gesto, děkujeme, chlapče. Štěpáne, dobrá práce. Můžeš si vybrat. Tak od té doby slavíme výročí 7.7. A v dubnu 2024, což vám teda nevychází počty, to je mi líto, mě požádal o ruku na Bali. Na mé narozeniny 27.7., už mě to začíná trošku srát, ale dočtu to, se mi splnil sen Tomorrowland a Oliver Heldens 28.9. mě začíná bolet hlava z těch čísel, 2024, což předpokládám, když to sečtu, tak vznikne 7, jsme se vzali. A letos letní festivaly slavíme v srdci, protože čekáme si na Olivera počatý 7 dní. Počatý 7 dní, já se divím, že nečekají 7 Počatý 7 dní po svatbě, který přijde na svět v době Beats for Love. Nádherný.
Neviem, čo k tomu mám povedať. Ja som proste není na EZO, no, Ja tak ja taky to ne. neviem asi vôbec dobre oceniť. Ani na Já si numerológiu. myslím, že prostě ve vašich hvězdách je, že budete mít 7 dětí. Myslím si, že pokud se někdy rozhodnete zkusit třeba swingers party, určitě běžte do 7 a je to skvělý. Dokonce jak počítám, tak ten příběh je na 7 řádků. Takže Lenko, teda LDčko, děkujeme ti. Klidně si ještě vyber nějakých 6 dalších jmen, ať máš 7 křestních jmen, 7 příjmení. A ne, to by bylo 14 vlastně, takže 3 křestní a 4 příjmení, ať máš 7 jmen. A děkujem za ten příběh. No ale ja sa stále bojím toho Bali. Nemohol by si nejak ich odkliať? Možno sú tu, Odkráč. vieš? No tak jo, jestli jste tady... a Ale byli nejak jste... ako normálne rituálne ich odklaj. Dobře, jestli Lebo jste... je to kliatba, ktorá evidentne ako rozdeľuje aj silné páry. Dobře, jestli jste tady, Lenko, i s tvým partnerem... a Veď čekáte- nemôžeš to tak šamansky urobiť trochu? Dostanu se k tomu, jestli budu mít prostor. Lenko, Olivere a budoucí syne Olivere, chci vás odkliať, nevím, jak se to řekne česky, protože jste byli na Bali a do roka a do dne, což nesedí, když jste tam byli teda v dubnu 2024, ale hrozí, že prostě někdy se rozejdete. Takže nerozejdeš se, neboj se, ale ještě tam 6krát teď, ať máš 7krát Bali za sebou. Tak, takhle jsi to představovala. Úplne presne. Tak. Díky moc. Děkuju, že tleskáte za to, že ze sebe dělám zadarmo debila. Tak, poďme ďalej. Ahoj, posílám svou love story z B4L. Byly to 2 roky... Když to řekne B4L, takhle nikdo nemluví. Tak ale je to tak napísané, čítam, jak je Tak to buď to řekni napísané. česky, že B, F, L, anebo to řekni B, Ale je to... B, C, D, E, F, B, F, D, L, ne, BFL, BFL. Akože dosť by som ocenila, keby si mi nehovoril, ako mám žiť, ale je to napísané ako B4L, tak to môžem hovoriť aj ako parkovacie miesto. Tak zoznámili sme sa na romantickom B4L. Lepšie? Říkej si, tak chceš. No. Bylo to 2 roky zpátky, 2023. Vždycky musím muže oslovit já, asi se mě bojí. Ale tento rok Doporučuji ti větu, buď tě zabiju, nebo si tě vezmu. Ale tento rok jsem na B4L byla jen jeden den a když jsem si užívala set Jamese Hypa, tak mě oslovil sám od sebe sympatický kluk ze Slovenska. Dali jsme se do řeči a užili si spolu set Hardwella a bylo to skvělé. Promiň. To bylo neprofesionálne, prečo sa smieš? Ne, no ne, prostě, jak čteš vlastně názvy, který v životě vůbec ti nepatří do slovníku, jak se snaží být jako mladá, to je Hardwella. A ty poznáš Hardwella Hardwella miluju, to toho pozná každý. a Jamesa Hypa? Jasně, James Hype miluju. Dobre. Ty má teďka velký hype. A to bylo slabý. Tak pojď dál. Rychle. Ještě mi na konci večera dal hotovost na taxík a slíbili jsme si, že se brzo uvidíme. Jeho kamarádi se mu celý zbytek festivalu smáli, že mě ani tu 500, co mi dal, už nikdy neuvidí. Ale to je super mať takýchto akože podporných kamošov, vieš? Že ako urobíš pekný skutok a ešte ťa dojebu. Ale to se pěkně pletli. Hned za 2 týdny přijel za mnou do Prahy a byli jsme spolu rok. Tak asi byli minulý čas, to asi nebudela v story. Konec už nebyl tak pěkný, ale letos se mi opět vrací do života, protože se přestěhoval do Prahy. Tak, bude nás viac, priatelia. Momentálne je taká situácia, že si nás užijete ešte. Takže Beats 4 Love má asi nejakou magickou moc, protože koho jsem tam potkala, mám ve svém životě pořád. Skvělý, Beats 4 Lové je úplně fantastický název festivalu, takže bys to měl jmenovat oficiálně. Já nevím, mně to přijde prostě takový, že vrací se mi do života, když se stěhuje do Prahy. Jako to se vrací dalšímu 1 100 000 lidí do života. No. Víš, jako kdyby, že to je takový hrozně, až moc jakoby ezo v tom. A hlavne, jak som naposledy pozerala ceny nájmov, tak uvidíte podľa toho, či si nájde byt, lebo ako není to úplně easy. Já jdu přečíst poslední příběh, jo? Už nás tlačí čas. Tak a ja môžem potom ešte tiež posledný? Toto píše muž. Zdravím, chci se s vámi podělit o naší Love Stories Beats for Love 2022. Přesně takhle se to čte, Vítku, děkuju, že si to přečetl správně. Tak keď to niekto napíše správne, prečítam správne. Pařil jsem s přáteli na Timmyho Trumpeta. Jasné. Nebo Znáš trumpet- taký, že jo? Nebo Timmyho Trumpeta. James Hype, Harrison a Nebo Trumpet. Trumpeta. Timmyho Trumpeta. A na divky jsem vůbec neměl pomyšlení. Zkrátka jsem si užíval vystoupení. Já to mám naopak teda. To je jedno. Zanedlouho jsem si ale všiml dívky, která
byla o řadu před námi, měla krásné, dlouhé a lesklé vlasy a nádherný úsměv a hýbat se vážně uměla. Jasně, kámo, vůbec si nevšímal žádný holek, ale čirou náhodou jsem si všimnul lesklých vlasů a nádherného úsměvu, když stála zády. Zajímavý. Stále jsme si užívali koncert a na tu dívku mi stále jedno oko sjíždělo. To ani neudělám. Ty vete, nevím, co tady ten člověk použil za kouzelnou tabletku, ale typka stojí zádama, směje se na něj a jemu jedno oko kouká na třpytky. Jedno oko mu sjíždělo a po pár chvílích se ta dívka otočila, zeptala se do davu, chcete někdo třpytky? V tom jsem hned zakřičel, já chci třpytky a promiň za to moje oko, které mi sklouzlo. Nebylo to nic osobního. Začala se mi dívat na obličej a říkala, a všude možně, takhle, začala se dívat na obličej a všude možně, tou dobou už jsem měl v sobě asi 3 piva a ty mi dodali kuráž říct, ty jsi ta nejhezčí žena, co jsem kdy potkal. Ale ona se jen zasmála, otočila, pařila dál. A tak jsem se A co třpytky? Nedostal? Doufám, že dostal aspoň třpytky. A tak jsem se k ní k tančení, a doufám, že to okou se mu zpátky vrátilo na místo. A tak jsem se k ní k tančení snažil přidat. To se mi líbí, tady ta houževnatost, to je cesta k úspěchu. Chytil jsem jí za boky, to je možná moc. Možno také rýchlejšie to bylo, no, ako mohlo být. A rytmus našich těl se sehrál tak dokonale, jako hráči Realu Madrid. Nesleduju fotbal, tak věřím, že to je dobře. A za chvíli jsem se jí zeptal, jestli bych jí pak nemohl pozvat na drink a na to mi odpověděla, že ano, ale jen, když pozvu i její kamarádku. Tak jsem řekl, člověče, tak jsem řekl, že ano a zeptal jsem se jí na jméno. Ježíš, prosím, nech z toho je 3, prosím. Taky se těším. A že s kama je, asi člověk z Plzně, a na to mi řekla, a já jí taky, No už byli najebaní, pojď ďalej. A udělali jsme si fotku, jenže potom jsem se otočil a ona nikde ani její kamarádka. Chudík. Ani třpytky. Ještě šilhá, chudák. No. Tak jsem... Nesmějte se postiženým. Nesmějte se jim. Furt se smějte. Furt to tam vrkočí. Tak jsem je chvíli hledal, ale nakonec jsem to vzdal, ale rychle jsem si zapsal její jméno do telefonu a to, že je z Opavy. Hodně štěstí, kámo. Dodnes běhám po Opavě. Plný od třpytek, šilhám a křičím, kde jsi? Ne, kecám, tam není. Den uběhl a já se ráno probudil se třpytkami úplně všude. A tehdy začalo pátrání na Instagramu a na Facebooku. Sice to trvalo asi 2 týdny, než jsem ji našel, ale povedlo se. Začali jsme si psát a o 2 měsíce později jsme spolu začali i chodit. No hurá. Teď jsme spolu téměř 3 roky a jsme zasnoubení. Tomu se říká osudová láska. Wow, tomu bych zatleskal, to je fantastický. To je pekné. Tak to je brutál. Ne, tak to je brutál. To je pekné. Tak to je houževnatost, která se brutálně vyplatila. Ale to je proste skvelé, že aj človek, vieš, ja keď som, to sa málo vie, ale keď som bola malá, tiež som škúlila. Mňa operovali potom, keď som mala 6 rokov, ale že aj človek, ktorý fakt ako takto radikálne škúli, si proste nájde babu s lesklými vlasmi. To je proste zázrak. Co to je, prosím, škúli? Šilha. Ne šilha. No proste, keď ti zabieha očko. Šilha. Tak to je šilha, ja si myslela ako... Ty si škúlila? No, extrémne. Už sa ma nedotýkaj, prosím ťa, alebo začnem škúliť. Počkej, opravdu si šilhala, když si byla malá. No, to jsi mi strašne. nikdy neřekla. Tak čo som ti to mala prejsť? Dobré ráno, Vítek, tak začneme meeting. Inak, ak by ťa to zaujímalo, do 6 rokov som škúlila. A ty, co je to škúlila? A ja na Google šilhala. Tak, poďme na agendu dnešného To meetingu. jsem vůbec nevěděl, to je zajímavý. A jak se to dá srovnat? Normálne ti operujú oči. Jo, dá se to, jo? No. Tak dobrý. No, na Slovensku to vieme. Tak to boli asi všetky. Je to všechno. Je to všechno. Tak ja by som dala aj ďalej, ale už Ne, musíme čas sa končit, kráti. bohužel čas je omezený, zároveň, jak říkám, je to zadarmo. Přátelé, děkujeme moc krát, že jste přišli, postavíme se? Jo, postavíme. Pre istotu. Keby chceli zatlieskať. Ježiš, já jsem... Děkujem. Ďakujeme krásne. Chceš niečo dojemné povedať? Doufám, že jsem jenom spocenej. No, dojemné. Předpokládal jsem, dneska jsem se tady byl párkrát podívat a bylo tady v publiku vždycky tak 10 až 30 lidí. Předpokládal jsem, že my budeme mít účast mnohem menší, protože ne, že bych vám nevěřil, ale fakt hrajeme v prime timeu, nemyslím tady tý stage, ale ostatních stage. Ale proste tam je zase nejaký trumpeta alebo niekto. No určitě. Je to přece jenom festival B4 Láve. B4L. No, přátelé, takže jsme moc rádi, že je tady, chtěl jsem říct vyprodáno, ale vlastně
Nic jste si nekoupili, takže je tady prostě je plno. tady vysedeno. Vyseděno a vypoceno, což můžete cítit. Přátelé, moc krát děkujeme, že jste přišli. Je to naše premiéra na festivalu Beats for Love. Tenhle festival je opravdu láska. Věřím, že vaše taky, proto jste tady. To hovorí na každom. Jestli někdo si koupil vstupenku na Beats for Love jenom, aby nás viděl, tak to by bylo hustý. Tak to nepredpokladám. Taky ne. Ale jsme moc rádi, že vás máme, že to pro vás můžeme dělat jak v onlineu, takhle v offlineu. Přísáháme, že do Ostravy, ale i do celé republiky se vydáme na podzim letošního roku. Tak doufám, že se uvidíme. Je to tak? No, ještě se narodujte, až uvidíte, kolik stojí vstupenky. Mám rodinu. Ale přátelé, chci vám říct to, že strašně si toho vážíme, že vás máme a že nás posloucháte 6. rokem. Rozběhli jsme video, všechno to děláme jenom kvůli vám a nehodláme s tím přestat. Jo? Je to tak. Děkujeme Máme vás krásně. rádi. Děkujeme. A upřímně vlastně, my vás milujeme, jo. Nikita, Vítek, dobrou noc. Děkujeme, ahoj. Děkujeme. Jinak já musím jít zpátky do fachy. Já tady moderuju na Kofla Stage, ale když to na mě neřeknete, tak bych si s váma chtěl dát tady vzadu drink rychlej, jestli se dáme nějaký alkohol, jo? Tak se tam potkáme. Majte sa pekne, ahoj. Majte si Beats for Love.